Ahoj, tady je Brundajs, takže ksertáta. A mám tady takovou maličkou hru z Járovo streamu, kde jsme jezdili tuhle ty čínský lighty a povedla se mi tam jedna taková bitvička, ukazuje to tu srandu s tím tankem. Tady Jára chtěl doprava, že pojedeme na spota, i když ty metka tady je to půl na půl, ale Jára je lajťák, takže já jsem jel s ním. A docela se vyplatilo, protože jsem tady něco spotnul rovnou. To křevíčko není špatný, ale když vás tam objeví a dostanete soustřel, tak to nepotěší. Já už tady netrefil smašra, Jára jo, ten tam začal rovnou krájet. Já mám trošičku strach, protože ten Black Prince tadyhle dole pod tím, za tím rohem někde je. Bohužel tadyhle na mě přijela ta Y-ka, takže jsem se musel pohnout. A tak jsme si s Jarou říkali, že vyřešíme tu Y-ku a budeme moct střílet. No jo, jenže tam stojí, ono to není vidět, je to malý VK-čko 28, ta německá, Jára dostal neskutečný bomby a skončil. Takže je to 0-1. Tady jsem naštěstí cinknul. Já se tady motám jak nudle v bandě, od zdi ke zdi. Teď jsem si říkal, no to bude zase hra, teda jo. Naštěstí tady jsem dal ránu. A když jsem tady viděl tuhle ty dva experty v těch těžkých tankách, tak jsem si říkal, no tak to je přesně ono. To asi ta hra nebude, tady je proti třem heavinám šesková škodovka. Jo, a ten jeden náš expert, to TDčko, tak ten je tam zakempený v tom rohu a tam v podstatě zůstane taky celou bitvu. Tak jsem si říkal, no tak zkusíme tady toho nahoře, tady mám tank, tady aspoň něco můžeme dělat. A on si mě nevšimnul. Jo, a ten čínský light je zkrátka fakt rychlej, takže se s ním můžete jakkoliv pohybovat po mapě. Tak, tady jsem začal střílet a tam furt stojí za ním teďko to VKčko, to se spotne a on mě musel vidět, teď jsem svítil, jo, takže nevím, jak to je, jak to má udělan, ale už svítí, takže ode mě dostává bomby, dal jsem si adrenalin už jsem měl, já jsem musel, že dorazím toho kluka dole, jo, a tady se mění jakoby trošičku ta role, protože když jezdím s Járou, tak já většinou zkrátka za ním vlaju, snažím se ho nějak krejt nebo ho nějak doplňovat, jo, a když takhle na začátku pěkně umřel, no, tak hold musím začít potom hrát já. No, ten kanon není zase úplně ideálně přesný, takže já mám velikánskou spotřebu střeliva. Já jsem střelec ještě mizernej, ale zase, kdyby ten kanon byl ještě úplně super přesný, tak by to bylo, to už by bylo teda hrozný, protože ten tank je úplně supervej. A rozhodl jsem se, že pojedu sem, i když je to trošičku nebezpečné. Ono, kdyby tam fajtili jakoby ty dvě skupiny na té heavy straně, tak jo, ale tady už oni ty heviny jeli spíš sem, takže já jsem tady byl v riziku, že tady zůstanu zamčený. Takový malý lockdown na slepý koleji, což teoreticky vlastně k tomu přišlo, že okolo mě jsou tři, teď jsem ještě mohl ujet si myslím, ale okolo mě jsou tři heviny, dokonce se hýbla i to naše ATčko, to naše TDčko, koukám. A já jsem musel začít trošičku střílet. Tady už jsem nabíjel APCRka do té KV3. Ona má velký dílo, takže tam bylo vždycky dost místa, nebo spíš času na nabíjení. A říkal jsem si, musím někoho zabít, než přijedu ty ostatní, protože to ATčko to někde divně jezdí. Teď se tady objevil tank, že jo, ale naštěstí oni už jsou teďko na rány. Takže já jsem tadyhle, i když jsem dostal, tak jsem si zabil Black Prince, tady koukám na tutoho, furt.
Koukám teďka na toho Smashera, vůbec netuším, proč on nestřílil po mně, no, asi dostával dostal bombu od toho ATčka. Tak na něj musel mířit, tak jsem ho dorazil. A teďko, sice ATčko tady jako je někde, ale nedělá vůbec nic, on tam někde je za vagonem. Takže stejně jsem si říkal, musím ho zabít, protože jinak nevím, jak to bude. Zkoušel jsem všechno a jsem ho nemohl probít, to je tím, jaké já jsem třevák, já bych věděl, kam střílet, ale ještě se tam trefit. Ale nakonec jsem ho zabil, takže mám hezkých 5 kilů. Byl tam nějaký ještě blind, myslím, že na toho Black Prince, takže to je 3670. A M-ko, mám tu velkou ráži, válečníka, Redley Waters medaily za 5 kilů a je vidět, že mám docela slušný expy, tak jsem něco aspoň trošičku zahrál. Není to samozřejmě žádná sláva, mám tu nějaký spotík, vidíte zase moje střelba, 33 střel, 4 jsem úplně mysnul. Jo, a dalších 5 jsem ani neprobil. Zkráka střelce mizernej, ale zase ten light je o tom, že jezdíte v pohybu, tak občas od něco nedáte. To dělo není úplně luxusně jako přesný, je to takový hodně pohyblivý, kejve se to. Ta bitva samozřejmě je spíš o tom, nebo ty lighty jsou spíš o té rychlosti, o té schopnosti se přemístit a něco naspotit a něco vidět a zkrátka si spíš tu hru užít. To není na nějaký extra expení nebo něco, ten tank je spíš o srandě. Já doufám, že ta bitvička trošičku zábavná byla, takže si ji můžete klidně užít.